čas. Ale je to kus. Perfektní, nádherný. Má barvu, to je barva. Hej, ten je velký, ne? Jo, to je ten veliký, no. Ty kokos. Sukuby? Už tak ten je brutální. Tak to blahopřeju. On tady lovil, on tady třikrát skočil, jo, nějaký jo. Takový krásný. To barvu má krásnou, ty vole. Jaký sparvený. A nějak mám pijavicu na vrchu. Ne, on už teďka Lukáš říká, že je velký nechávat. Oni už nechávají potom přes leto. Ale ten musí do vody zpátky. Ten je nádherný, jak má krásnou duhovou to je barvu. No ještě, že jsem se s váma zakecal, chlapi. No. A to je na peán. Ještě tady další pijavice. A to musíme na peán, ty brďo. Je to zežrané? Jo, ten je obvuk. Ten je, ale... Takže dost dobrý. Ten kapr je regulárně chycený za tlamu. Na takovou UV barvu. Dívejte se, já jsem ho fakt chytl za tlamu. Neuvěřitelné. Člověk jde na sandáty. Koukejte, on mi normálně zdežral tu UV Sandr prošet. Sválně ho přitáhnu. To je úžasné. Tak tohle to už se počítá. Žádný podseklý kapr. Tu nástrahu má v tlamě. Chycený pěkný. Tak pojď. A už se vyvadil. To je pecka. Ten má tak těch 15-18 kilo. Ceny na tuto nástrahu. Začátek. No, 90. Tak pojď do vody. Děkuji za zážitek. Úžasné. Člověk jde na sandáty a chytne na UV žluto-zelenou nástrahu Sandr prošet 14 cm takového krásného kapra 90 cm. Neuvěřitelné.